Základní umělecká škola Antonína Dvořáka pořádala v Městském muzeu 4. března žákovský veřejný koncert. Představíme vám žáky mladší, kteří už umí zahrát na svůj vyvolený hudební nástroj pěkné skladby. Ivanka Hampelová a Anička Bendíková zahráli na zobcové flétny dvě národní písně v modernější úpravě. Na klávesi je doprovázel jejich učitel Jindřich Gomboš. Kristýnka Vrbová se učí druhým rokem zpěv u paní učitelky Němcové. Zpívá za klavírního doprovodu pana učitele Aleše Pajchla. Ve třídě paní učitelky Kavanové hrál na keyboard dvě skladby. Posloucháme píseň Karla Zicha Není všechno paráda. Sestry Eva a Barbora Kotlanovi zahráli společně menuet. Eva se učí druhým rokem na zobcovou flétnu u pana učitele Gomboše, Barbora třetím rokem na klavír u paní učitelky Lubinecké. U paní učitelky Evy Mišíkové se učí na housle Bedřich Uher. Zahrál náročnou skladbu za klavírního doprovodu pana učitele Pajchla. Sledujeme Jana Zázvorku ze třídy paní učitelky Kejlové. Na keyboard se učí třetím rokem. Z literárně dramatického oboru, který na škole vyučuje paní učitelka Lhocká, se představila Kristýna Števková, a to z básní Hany Doskočilové Oříšek. Z básní se zúčastnila okresní soutěže v Mělníku, zvítězila a postoupila do regionálního kola. Když si ho nezabá ve zanešla domů, na vysoký smrt, řekl jí tenkým hláskem. Hned mi nerozlouzkni, počkej za chvilku, já ještě ve skořápce rostu. Zuzka Bitnerová se učí třetím rokem na příčnou flétnu u paní učitelky Sedláčkové. Na klavír ji doprovázela paní učitelka Lubinecká. Sambu a blues zahrála na kytaru Petra Jančálková ze třídy paní učitelky Kólové. Známý poem si přítomní koncertu vyslechli od Petry Kučírkové. Na příčnou flétnu se učí u paní učitelky Sedláčkové. Na klavír ji doprovázel pan učitel Pajchl. První polovinu koncertu uzavřela Zuzana Řenčová a Markéta Svitoňová intrádou a menuetem na zobcové flétny. Učí se u pana učitele Hrbka. Ve druhé polovině koncertu vystoupili s náročnějšími skladbami žáci vyšších ročníků. Tyto žákovské koncerty mají vždy velice pěknou úroveň a velkou návštěvnost, a to nejen z řad rodinných příslušníků hrajících dětí.